Sledujete další palbu otázek. Možná tomu nebudete věřit, ale úvod do pořadu je pro moderátora vždycky tím nejtěžším. Takže to dneska uvedu jenom tak, že rovnou představím hosta. Bude to nejen herečka, ale také skvělá dabérka a úžasná osobnost Andrea Elsnerová. Dobrý den. Dobrý den. Andrea vystudovala herectví na Pražské konzervatoři. Její první angažmá bylo v Mladé Boleslavi, ale již 17 let působí na scéně Vinohradského divadla. Úspěšně spolupracuje také s filmem a dabingem. Andreo, ještě jednou hezký den. Dobrý den. Já bych asi začal tím dabingem, protože je to něco, co mě neuvěřitelně láká a asi nejvíc zajímá. Takže třeba jak často dabujete v poslední době? No, tak kdybych to řekla paušálně, tak třeba, já nevím, 4x do měsíce. Mm-hmm. A co nejvíc třeba? Nejvíc? Tak momentálně, co mě nejvíc baví, je seriál na HBO, který má teprve 10 dílů, ale počítá se, že jich bude víc. A co jsem si o tom četla, tak je to jako hodně dobrý seriál ve světě, výborně obsazený, je tam Anthony Hopkins a spousta dalších jmen, který se nepamatuju, ale hodně napínavý seriál a ten dělám moc ráda. Mm-hmm. No a jaký je třeba rozdíl pracovat v dabingu pro HBO a třeba pro Primu Cool, řekněme? How I Met Your Mother. Jo, jasně. Tak to už je daleko, ten Prima Cool. Já teď totiž jsem vstoupila před 3 lety do agentury Manpower a vlastně tehdy se pokusili dabéři o takovou malinkou jako revoluci, která se bohužel nezdařila, nicméně já jsem v té agentuře zůstala a tím pádem té práce není tolik. Ale když už se jí teda účastním, tak ten rozdíl třeba bych spíš vnímala mezi českou televizí a jinými studii, protože v české televizi máte šanci si to naskoušet. Vidíte tu situaci, je vám puštěna takzvaná smyčka, časový úsek, který si jako prohlídnete, zjistíte, kam se posunul děj, jaká je nálada, atmosféra, jakou kadencí, jak rychle ta figura mluví atd. A pak se to jede na ostro, kdežto v jiných studiích se to dělá tak, že vlastně každá replika má svůj číselný kód a herec se orientuje podle číselných kódů, má text, vlastně u každé věty napsaný kód a tak vlastně švenkuje z obrázku do papíru. A vlastně ta orientace ani tak není vizuální, protože to člověk nestíhá sledovat vůbec, co se tam děje, jako spíš, že reagujete na sluch, no, na tu audio podobu, jak jako vlastně ten člověk mluví, s jakou intenzitou, já to teda nestíhám, jo, a myslím si, že žádný herec. Takže je to taky jiný druh práce, no. A co, která vás baví víc? Jestli ta na české televizi, nebo to, vizuální? Hele, no, samozřejmě kvalitnější pro mě je asi ta česká televize, ale já jsem dobrodruh, mám ráda výzvy, takže vlastně kolikrát se mi i stane, že to, co jedu vlastně na první dobrou v těch jiných studiích, co je tak jako vlastně rychle z voleje, tak někdy se ku podivu má větší autenticitu nebo něco takového nepopsatelného, že se to povede prostě třeba líp, než když to člověk 20x natrénuje, jo? Tak je v nějakým takovým jakoby presu a vlastně v pocitu zodpovědnosti a třeba to dopadne hůř, než když to je na poprvý jen tak zvoluje. Takže to je prostě dílo okamžiku. No a myslím, že nejenom mě, ale taky naše diváky by zajímalo, jak takový dabing probíhá. Třeba když dabujete, tak vím, že máte sluchátka, že jo? Ale nasazený jenom jedno. Proč? Ano. Aby člověk vlastně slyšel zároveň teda to, co má dabovat, ten originál hlas, ale zároveň, aby měl korekci nějakou i svojí, jako jestli třeba moc neřve, nebo moc, no prostě, aby vnímal i dobře i sám sebe, aby to bylo tak vyvážené. A v tom sluchátku zároveň slyšíte i studio, jakože ano, tam režiséra. Je, ano, komunikujeme i s režisérem, ano. Tak teď bych přešel teda přímo na divadlo. Vy hrajete, jak jsem zmínil, v divadle na Vinohradech. Tak co teď momentálně, co teď v téhle době hrajete? Jo. Tak teď samý starý kusy
Navíc teda ještě je to komplikovaný tím, že vlastně teďko Jirka Dvořák je nemocný, takže ideálního manžela, který ho hrajeme už asi 10 let, tak teďko nehrajeme bohužel, ale tak to je taková srdcovka 10 let stará, tam už žádná příprava nemusí být, vlastně člověk jde na to jeviště absolutně v klidu a jde si to jako užít. To samý vlastně mám i se Zkrocením zlé ženy, které hrajeme už taky asi 4 roky. A to mám moc ráda, už ho hrajeme jenom tak jednou měsíčně, takže si to vždycky jdeme jako užít s kolegama, moc se na to těšíme. A teď mám čerstvě vlastně od září Její pastorkyňu a to je taky srdeční věc, protože to mě zase moc baví to téma a vlastně způsob na studování a tak to mám další takovou srdcovku. A pak ještě poslední srdcovku, úplně největší, na tu jsem zapomněla, na zkušebně, na vlastně malým prostoru, představení Nikdy od Lenky Lagronové. Já se asi vrátím k tomu Zkrocení zlé ženy, protože my teď v ročníku děláme Shakespeara. Takže mě by třeba zajímalo, já jsem to představení samozřejmě viděl, jak jste se na něj připravovala kdysi? Jo, no příprava asi nebyla moc velká, protože to bylo vlastně po mateřský dovolený, takže jsem asi rovnou skočila do vody a plavala. No. Vím, že to bylo náročné, protože 2 roky jsem vypadla z toho divadelního procesu a vím, že tak jako člověk přijde o nějakou takovou vnitřní jistotu, takže to bylo hodně náročné, ale o to si to víc teď jako člověk užije. Nám právě vždycky říkali, že Shakespeare se hraje jinak úplně než ostatní autoři. Třeba jaký vy na to máte pohled? Na Shakespeara, jak se to hraje? Tak asi je to dáno tím blankversem, tím prostě tak, jak to ten autor napsal, jo? Ale myslím si, že divadlo je jenom jedno, to je prostě o tom, že člověk nechá to téma, ty věty, co ten autor napsal, dopadnout jakoby na sebe, projde to vaším ustrojením, vaším myšlením a vy to pošlete dál s nějakým prostě vyzařováním ještě, no. Takže je to jedno, jestli je to Shakespeare, Ibsen nebo cokoliv, prostě vždycky tam musí být srdce. Mně se líbila vaše věta, kterou jste řekla, že divadlo je jenom jedno. A opravdu to Vinohradský je jenom jedno, protože dneska to hodně znamená prostě být ve Vinohradském divadle. Tak třeba jak vy jste se tam dostala? Měla jsem velký štěstí, protože vlastně v Mladý Boleslavi jsem hostovala s Radkem Brzobohatým v jednom představení a přijela se podívat paní Jirásková a tehdy na Vinohradech potřebovali mladou holku. A vlastně pan režisér Vymětal, slavný režisér městských divadel pražských, mě doporučil, řekl, vyzkoušejte Andreu, je šikovná. A vlastně i pan Brzobohatý se za mě postavil, takže jsem dostala nabídku na hostování do hry Lilian Helmanové Podzimní zahrada, kde tehdy vystupovaly samý hvězdy, tam fakt bylo obsazené celé divadlo, paní Hlaváčová, paní Vránová, Maciuchová, pan Teplý, pan Kostka, pan Frej, Marta Vančurová, prostě špička. No, takže to byla velká škola. Když ještě teda zůstaneme u školy, tak vy jste vystudovala Pražskou konzervatoř jenom s maturitou nebo i jako diplomovaný specialista? No nějakou, nejenom maturita, ještě tu nástavbu. Ježiš, teď si nevím, jak to... No ještě další vlastně, byla jsem tam 5-6 let. No, takže můžete vlastně vyučovat? Asi jo. Ale ještě jste nevyučovala. Jsem vlastně bakalář v podstatě, jako když bych chodila na DAMU, tak bych byla bakalář asi. Andreo, jak vypadá váš takový klasický den, třeba když ho vezmeme den plný práce, jak to tak den vypadá? Plný práce. Tak budete překvapeny, ale spíš se to jako točí kolem dítěte, kolem jako takovýho života. No, kdyby teda to vzala zpátky třeba před těmi 3 lety, kdy jsem jako ještě nebyla v té agentuře, ale hodně jsem dabovala, tak by to začalo třeba, já nevím, ráno bych odvedla dítě do školky, pak bych letěla třeba na 2-3 hodinky na nějaký dabing, pak bych letěla domů, vyvenčila psa, pak bych ve 3:45 vyzvedla dítě ze školky, byli bychom třeba 2 hodinky venku a pak bych mazala do divadla na představení nějaký. A vrátila byste se až večer třeba okolo půlnoci. A vrátila bych se někdy tak kolem 10:30 a to už pak je jenom tak
to už tak jako člověk si jenom relaxuje, než jde do postele. Mm-hmm. Vy jste teda zmínila, že jste ještě neučila, ale přesto, jaký vztah máte třeba ke studentům, studentský filmy a tak? Jo, to jo, tak určitě nějaký famácký filmy jsem točila, to jo, a vůbec se tomu nebráním, protože vím, jak je to potřeba, taky se to ty lidi musí někde naučit pracovat s hercema. Takže mám vřelý vztah. Byla jsem oslovena, abych učila právě na Pražské konzervatoři, ale necítila jsem se na to ještě dost kompetentní. Mm. Tak jo, moc vám děkuju. Tímhle dneska bohužel skončíme. Myslím, že jsme se dozvěděli spoustu nových zajímavých informací a já tímto za ně děkuju a ještě jednou za rozhovor. Děkuju vám taky. To byla Andrea Elsnerová.